Mě nám začíná týden na Chlébském. Takhle jeden pokojíček. Tam asi něco sklebilo. A pak je tady velká společenská místnost. Ale jsou ty kaci. To je problém, pokud je tráva vyšší, že jo? Vyčiku. Miči. Mičulko, ty seš tady ztracenej. Počem? Počem ti můj bobuček? Molej. On je ztracenej. Molej, ztracenej. Ne, ne, ne. Pojď, to tady jsou taky maliny. Tady je přeslička lesní. Kde? Ty si dám do herbáta. Ty maliny jsou taky. Mohám si namočit kšiltovku. Mám je tu malej ráj. No, škoda. Protože už sedí ve vodě. Miči. Ježišmarja, ten vypadá. Fuj. A to má být zjistá důležitá. Mám vydělat to důležitá. Ten je nechutnej. Fuj. Viděla jste jeho vypadá. No, ho neponosí se to. Mám zahle. Proč ho tam necháš? No.
obecný zádek je hrozný. Chcíplej pes.